Zdar děcka! Tady je naše věrná účastnice Zorka. Určitě si ji pamatujete, byla s náma jak ve Švýcarsku, tak v Bulharsku, Šikulka. A teďka studuje mapku. Teď studuju mapku. Zorko, já myslím popravdě řečeno, dneska to úplně na tu mapku až tak není. Není, že jo. A co ty výhledy, prosím tě? Výhledy úžasný. Úžasný. Úžasný, ubytování úžasný. Děkuju. Jídlo úžasný. Není problém. Lepší než aktuálně být v okresním vězení. No tak to určitě. Okresní vězení, to užíváme. To není pro nás, to že jo? To není pro nás. My jsme lyžaři. Aspoň na chvíli. Podíváme se na Zorku, jak jí to jde. Líbila se vám Zorka na svahu? Já si myslím, že Šikulka. A Zorka je velmi věrná účastnice zájezdu. No ale druhou sezónu, protože já druhou sezónu vlastně lyžuji. Fakt? Fakt. Ty jsi úplně taková... Já jsem začala s tebou vlastně. Tak se mnou začala lyžovat Zorka, to je krásné. To je opravdu milé, takže já bych si teda přál, aby všechny účastnice zájezdu byly tak věrné jako Zorka. I v této těžké sezóně. Ano, a já ti tak přeji. Děkuju za to, děkuju za to. Moc. No a jak to, že jsi začala s lyžováním, až řekněme v těch 25? No, protože nikdo nechtěl ani na běžky nikam, jenom na sjezdovky. A já jsem začala a všichni skončili. No, takže tak nějak. No. Já vám chci říct, že kdykoliv je ten správný čas začít s lyžováním. A najít tu lásku k těm horám. A... Dá se to. Super. Tak jo, gratulujem. Děkuju. Ladis, привет! Привет! Как тебе нравится здесь, в Македонии? Очень полого! А ты хочешь такой крутый путь, да? Хочу. По-русски это крутый, круто, да? Крутый, круто, да, круто. Хочу круто. Смотри, надо въехать надо на ратраку. Туда. Или на второй лифте здесь. Там такой крутой. Давай, давай, молодец. Чао, чао. Děcka, asi jste si všimli, že Míša je generace, nevím, Y? Jsi generace Y? Tvoje generace se prý už oficiálně počítá do mileniálů. No, to je jedno, no prostě je tady určitý generační rozdíl. Takže, jak se to pozná? Pozná se to vždycky podle mobilu. Mladá generace má strašně moc aplikací v mobilu. Já třeba úplně nesnáším aplikaci, já chci mít mobil co nejjednodušší. No, Míša má aplikaci, která měří i rychlost. Dívejte se na to. Vlek jede 11 km v hodině. Abychom vám zpestřili tento lyžařský den, tak uděláme tady takový rychlostní závod. Tato sjezdovka je velmi mírná, ale uvidíme, jaké rychlosti dosáhneme. Jseš ready? Ano. Kdo pojede první? Já. Míša jede první, dáma první. Tak Míšo, jaké jsou dojmy z tvého rychlostního závodu? Jela jsem moc pomalu. Pomalu? Kolik jsi jela? 67. 67. Dobře, tak to zní jako výzva. Teďka jsou na řadě já. Míšo, kolik myslíš? 75. Diváci, kolik myslíte? Ne, Míšo, bylo to jenom 70. Možná je Míša o malinko pomalejší, ale zase má do života takový určitý bonus, takovou výhodu si myslím v tom lyžování. A to je prosím vás tohle. Blond vlasy. Respektive proti mně má každý výhodu, že vůbec nějaké vlasy má. Možná jste to věděli. Možná ne. Tohle, co my teď děláme s Míšou, tak to je denní chléb některých závodníků, nebo spíše jejich asistentů, nebo řekněme takových členů týmu těch závodních družstev. Oni vlastně testují lyže, to znamená firma, která dělá závodní lyže v závodním oddělení, to jsou úplně jiné lyže, než se třeba prodávají v obchodě, tak oni vyrobí třeba 20 párů lyží, a testují, které jsou nejrychlejší. Prostě každá ta skluznice je jiná a tam jde o ty setinky. Pamatuješ, že jo, Ester na olympiádě
o jednu setinku. A jsou tam prostě borci, kteří jezdí třeba 10, 20, 30, 50 jízd za sebou každý den a jenom testují ty lyže. A změří to, která ta lyže je nejrychlejší. Děcka tady v takovém závodě na mírné sjezdovce záleží na mnoha faktorech samozřejmě. Aerodynamika, samozřejmě lyže, samozřejmě záleží to taky na snídaní, že jo. A mě by třeba zajímalo, kolik by tady jela Lara Good. Jo, protože Lara Good to je úplný miláček, 163 cm, maličká lehoučka, ale je úplně nejrychlejší. Super G, naprostá hvězda. Co děláš, Laru? Ano. Víš, co bylo neférový, jak Laru vyšoupli na konci sezóny, že zakázali ten... Zrušili závody Super G, to prostě bylo nespravedlivý. Ze vší úctou na Slovensko, ale bylo to nespravedlivý. A pak teda ještě bylo úplně mega nespravedlivý, co udělali Mikaele teda. Co na to říkáš? To jste asi viděli, jak ji tam spravovali branku, 2 minuty, to bylo hodně nespravedlivý. Tak děcka, a Míša nabízí občerstvení. Kolika cípá je to hvězda, Míšo? 8. Dobře. Kolik cípů si myslíte, že může nejméně mít hvězda, Míšo? 5. Dobře. Napište do komentářů, co si o to myslíte, já si myslím, že 3. Protože když má 2 cípy, tak je to jenom kosočtverec a to je taky třeba hvězda, ale určitě jakoby v jiném oboru. Míšo, tak to byla jízda rovně. Ukážeme divákům nějaké oblouky? Ano. Jsme pokecali s Míšou. Tak lanovky už vyply, ale trochu fouká a já bych chtěl vyzkoušet jezdit na snowkite. A na to tady mám tento opravdu luxusní epesní odvoz. Tady šlouká, díky moc. Jasně. Já to jdu zkusit. Okay. Super. Děcka, tohle je úplně epické ježdění. Nade mnou jsou kopce 2,5 tisíce metrů vysoké. Já jsem asi ve výšce 2000 metrů a dole to údolí je asi 500 metrů nad mořem. Tak můj odvoz je tady, díky moc. Super. Tak děcka, tohle byl úplně super den. Já se s vámi loučím tady ze studia Popova Šapka. Mějte se krásně, zatím čau, Glenaut.